Hezký den, opět vítejte na kanále Fair Play Cars a opět tady máme jedno auto z naší domácí Škodovky. Tentokrát je to Škoda Superb, která je ve velmi krásném stavu dle našich standardů, což znamená nelakované karosářské díly, auto s kompletní servisní historií a opravdu velmi hezký stav. Nicméně je to Superb, který je u nás v České republice raritou. Pohání ho totiž motor, který pro většinu lidí může být na první pohled podměrečný. Je to 1.6 TDI. Ale my si řekneme, proč tohle auto bylo na západě výrazně oblíbenější než u nás a zároveň si řekneme, že zas takový průšvih to není. Naopak, má to svoje benefity. Tohle auto jsme objevili na prodeji v Holandsku a mělo kompletní historii, věděli jsme o něm všechno, takže jsme si řekli, proč do něj nejít, i když má tento motor. No a dospělo to až do takové fáze, že nakonec to není auto na prodej. Ale můj kolega se do něj natolik zamiloval a je v tak hezkém stavu, že si jej nechá jako svoje rodinné auto pro své dvě děti. A nutno říci, že my jsme se Superbem 1.6 TDI do té doby nejeli, ale měli jsme zkušenosti s Octaviema 1.6 TDI. A tam jsme v rámci těch různých servisních historií věděli moc dobře, že tahle auta jsou vlastně velmi, velmi spolehlivá, co se týče té pohonné jednotky. A ono opravdu potom není důvod nejít i do toho Superbu, který navíc má oproti běžné Octavii 6-stupňovou manuální převodovku. My tedy vůbec ty slabší 7-stupňové automaty nebereme ty se suchými spojkami, protože to je často zdrojem problémů a takováto auta vůbec nechceme. Ale v tomto případě, když je tady 6-stupňový manuál, tak ta dynamika toho auta není zas tak tragická, jak by se mohlo vzhledem k objemu motoru zdát. To auto dává z 0 na 100 za 10,9 a to běžnému řidiči, který není vyloženě ten dálniční střelec, tak mu to vlastně úplně v pohodě stačí. A to je právě případ toho mého kolegy, který je s dynamikou tohoto auta spokojen. Naopak to předčilo jeho očekávání. A teď něco k samotnému autu. Je to Škoda Superb z října 2016. A je to auto, které má najeto 163 000 km. Ovšem, samozřejmě jsou to převážně dálniční kilometry a to auto podle toho vypadá. Lehce ostřílená příď, ta tady samozřejmě je. Tomu se asi nevyhne žádné auto s vyšším nájezdem. Několik důlků se také najde, ale já bych vám chtěl říct jednu podstatnou věc a to je to, že tohle auto je vlastně velmi hezky vybavené. Má ty nejlepší čelní světlomety. I vevnitř je tam krásná výbava navigace, to si potom ukážeme později. A proč tomu tak je u základní 1.6 TDI? No je to dáno tím, že právě třeba v Nizozemí, odkud to auto původně je, mají velmi přísné pokuty za emise vozu. No a tento Superb s tím objemem 1.6, který reálně nám dokáže jezdit za posledních 5,5 tisíce kilometrů pod 5 litrů na 100 kilometrů, tak tam má nejlepší to emisní hodnocení, platíte tedy nejmenší nějakou daň a jakožto firemní auto se to tedy té firmě rozhodně vyplatí zvolit spíše ten slabší motor, ale tomu svému zaměstnanci potom rádi dopřejí i tu pořádnou výbavu. Takže na tomto autě opravdu toho najdeme mnoho a některé ty prvky si rovnou teď ukážeme. Z výbavy nechybí bezklíčový vstup a taky elektricky sklopná zrcátka, která na sobě mají ukazatel varování před autem v mrtvém úhlu. No a mně osobně se třeba líbí otevírání zavazadlového prostoru pomocí kopnutí pod auto, kdy to je velmi praktické. Musíte tedy kopnout takhle přesně na prostředek a zároveň je ideální o něco odstoupit, aby vás to náhodou netrefilo. No a pak Superb má takové ty chytré vychytávky. Ku příkladu tady člověk vidí, že to auto má svítilnu, kterou si může člověk posvítit, když potřebuje. A to jsou všechno takové ty drobnosti, které člověku dost usnadní práci, když s tím autem tak nějak žije. Samozřejmě obrovský kufr, to je vždycky benefit všech Škodovek, aspoň mi to tak přijde, oni si na tom hodně zakládají a tady tedy i pro rodinné použití je ten liftback naprosto dostatečný, protože ten kočár tam dáte i s dalšími věcmi. V
interiéru vás potěší takové ty tradiční věci, které už dost možná k tomu Super Bowlu tak nějak patří, což je ku příkladu navigace, ten největší displej, který v roce 2016 byl, později dali i silnější, teda větší. A pak tady máme multifunkční volant, na kterém je tlačítko asistentu, takže tady mrtvý úhel, asistent vyparkování, i front assist, kdy to auto zabrzdí před vámi. Nechybí samoparkování, kdy člověk nemusí řešit točení volantem, to si řeší auto samo a vy jenom určujete ten pohyb dopředu a dozadu. Samozřejmě vyhřívaná sedadla, která jsou elektrická, hezky polstrovaná. Vypadá to tady opravdu docela dobře na to, že cena tohoto auta je nějakých 375 tisíc korun, plus my tedy počítáme i s nějakými nutnými výdaji na rozvody, na údržbu, takže počítáme s tím, že ta cena o něco stoupne, přece jenom není to nové auto, ale i tak myslím si, že za ty peníze je to moc hezká koupě, moc hezké auto. Výbava u Ojetiny je vždycky o kompromisech, ale tady opravdu skoro nic nechybí. Mému kolegovi by se líbilo ještě elektricky ovládané tažné zařízení a nezávislé topení Webasto a pak by to byla podle něj specifikace snů. Za mě musím říci, že mě to taky takhle připadá naprosto dostatečné. Někdo mi mohl chtít třeba odvětrávaná sedadla, kožená sedadla, ale já se na to úplně nepotrpím. A teď pojďme k tomu gro tohoto auta, a to je motor. 1.6 TDI, výkon 88 kW, 120 koní. A nutno říci, že jak je to auto spojeno s manuálem a pohonem předních kol, tak tento motor opravdu není nikterak přehnaně dýchavičný. Jasně, pokud hodně lítáte po dálnicích, jezdíte rychle, pokud často vozíte plně naložené auto, tak je asi lepší jít do těch silnějších variant, ale pokud jste normální řidič, který nějak dodržuje předpisy, tak tohle je naprosto dostatečná jednotka a navíc extrémně spolehlivá. Víme, že na těchto autech se řeší v podstatě jenom několik věcí, a to je ku příkladu EGR ventil, pak vodní pumpa, ale jinak nic moc dalšího se tady úplně neřeší. A v dnešní době, kdy i ty benzínové motory jsou přeplňované s přímým vstřikem, tak vlastně to patří mezi jednu z těch úplně nejspolehlivějších motorizací, kterou můžete do Superbu mít. Navíc jedna drobná výhoda, tento motor ještě nemá vstřikování močoviny a přesto dokáže jezdit za těch 5 litrů na 100 km. Nejzávažnější poškození u tohoto auta je tady na zadním nárazníku, kdy ten zadní nárazník je odřený, je to tady lehce odklípnuté, ale můj kolega, majitel auta, se rozhodl, že tohle vůbec řešit nebude, protože to na první pohled není nikterak zásadně viditelné a kvalitu tohoto auta to nijak nezhazuje. A není to superb, aby si člověk nesedl dozadu. Není se čemu divit, že tohle auto je tolik oblíbené u taxikářů, protože nikdo vám neokope to sedadlo vepředu, nikdo si nebude stěžovat na to, že tady se nevejde asi ani basketbalista. A je to teda výhoda i proto, když máte děti, máte tady dětskou sedačku, tak to dítě vám pořád nekope takto zezadu do sedadla. My máme všeobecně tyto trojkové superby rádi, protože si myslíme, že to jsou dobrá auta, že tohle se Škodovce povedlo. Ovšem, já bych se chtěl zeptat vás, jestli jste někdy řídili 1.6 Superba a jestli si myslíte, že to je opravdu průšvih, anebo je něco na těch slovech, které říkáme my, že to vlastně není zas tak špatná motorizace, pokud jste klidnější řidič a naopak je to spolehlivá a dostatečná úsporná motorizace. Dejte nám vědět, co si o tom myslíte. My jsme třeba měli nedávno Superba Sportline 2.0 TDI a to bylo pro nás takový jako vrchol, ne tím motorem, ale tím Sportlinem, kdy já osobně si myslím, že Sportline je nejlepší Superb. Ale i tenhle Style Business je vlastně velmi dobrá výbava, dobrá specifikace. Na těch ne úplně největších kolech to auto jezdí hezky a i s tím nájezdem 163 000 km je to podle mě stále velmi slušné, reprezentativní rodinné auto. Minule u videu s Land Cruiserem jste neuhodli nápovědu na další bonusový díl, tak to můžete zkusit dneska znovu s trochu jinou fotkou.